Jedna z otázek, kterou dostávám velmi často, je, co mám dělat, abych měl či měla silnější prožitky při milování, aby milování bylo hlubší, aby moje zážitky při sexu byly intenzivnější. A proto natáčím dnešní video, abych jednak pojmenovala určité souvislosti, proč někdy při milování nebo zkrátka v našem těle necítíme tolik, kolik bychom si přáli, a současně, abych vám předala několik klíčů, jak to můžete změnit. Častým důvodem, proč naše tělo při milování nespolupracuje tak, jak bychom si přáli, to znamená, prožitky jsou takové slabší, nebo některé ženy mi píší, že já v podstatě nic necítím, sex mi nic neříká, je to jako hezký, že jsme spolu s partnerem, a nebo muži by chtěli určitou větší intenzitu, určitou větší sílu prožitku a neděje se to. Tak jedním z důvodů, proč to tak je, může být náš styl života. Pokud naše tělo je zvyklé, že celý den strávíme někde v sedě za počítačem, víceméně nehybní, pak se přesuneme na gauč k televizi, kde opět je málo pohybu, a vlastně zaměstnáváme hodně svůj mozek, ať už je to práce, soustředění, a nebo zkrátka i jenom to sledování třeba televize, filmu, kdy opět pracuje naše představivost, ale nikoliv naše tělo, tak je docela logické, že to naše tělo jak kdyby usíná a spí. My ho potřebujeme aktivovat mnoha různými způsoby. A když to naše tělo je po celou dobu takové nehybné, zakonzervované, tak je logické, že ani při milování nemáme příliš silné prožitky. Takže jeden z klíčů je aktivace těla. A k tomu řeknu o něco později víc. Další důvod je, že někdy jsme prošli v životě události, které nás zraňovaly fyzicky, zraňovaly psychicky, a ono to v nás podvědomě vytváří takové uzavření se. A říkám podvědomě, protože ne vždycky si to uvědomujeme. Někdy ano, ale někdy ne. Někdy se zkrátka jenom tak stáhneme, přejdeme to, nevěnujeme našim pocitům větší pozornost. A to můžou být zkušenosti, které jsou 10, 20, 30 let staré, můžou to být zkušenosti, které se staly před týdnem nebo dnes. Zkrátka něco, co nás bolí, co nás zamrzí, nebo co nás opravdu hluboce zraní, způsobuje, že my se uzavíráme, vytváříme si takovou ochrannou hradbu. A bohužel ta ochranná hradba je tam stále i ve chvílích, kdybychom si přáli se otevřít, ale nejde nám to. Ty zakonzervované, potlačené pocity tomu brání. A taky vám řeknu několik tipů, co s tím. A třetí důvod, který bych chtěla zmínit, může být zkrátka nedostatek vzdělání o svém těle. To, že jsme si ještě nenašli dost způsobů, jak naše tělo aktivovat, jak ho probouzet, jak mu pomoct, aby cítilo víc radosti a potěšení a rozkoše. A také vás navedu, co s tím můžete dělat. Takže pěkně po pořadě. Za prvé to byla aktivace těla. A to je něco, co vám chci doporučit. Já to zaměřím na oblast milování, na oblast sexuality, na oblast vědomé práce s tělem v kontextu intimity. Ale můžete si z toho samozřejmě odnést inspiraci do vašeho každodenního života. Je to něco, co například velmi intenzivním způsobem předáváme na výcviku naší celostní smyslné masáže Kortač nebo v našem masážním studiu Arkája. Prostě chceme, abychom měli co nejsilnější zážitky. A to můžeme podpořit i při přijímání doteku. Ať už je to dotek při milování, anebo dotek, který přijímáme při masáži. A my velmi často podceňujeme tu naši vlastní schopnost užít si radost v těle. Obzvlášť jako ženy máme tendenci spadat do takového postoje, tak já uvidím, co se bude dít. A jak kdyby odevzdáváme zodpovědnost za to, co se děje v našem těle, na tu druhou stranu. A může to vést i k tomu, že si říkáme, no partner se mě neumí dotýkat.
Ale někdy ženy obvinují sami sebe a říkají si, se mnou je něco špatně. Ať tak či onak, tou cestou ven ze slepé uličky je, když začneme svoje tělo aktivovat díky pohybu, díky dechu a pokud si to můžeme dovolit, tak i skrze zvuk. To jsou tři klíče, které probouzí naši energii, probouzí živost v našem těle a díky tomu probouzí i naše cítění. Dech je velmi, velmi, velmi důležitý klíč. Já ani nevím, jak moc bych to mohla zdůraznit, protože dech je opravdu velmi zásadní v síle našeho prožívání. Když se nám nedaří úplně skvěle, tak podvědomně dech stahujeme. Máme ho mělčí. Když jsme ve stresu, pochopitelně málo dýcháme. Když prožíváme úzkost, tak tlumíme náš dech. Je to náš podvědomý způsob, jak méně cítit a dalo by se i říct, že je to taková prastará reakce našeho těla, které, když vyhodnotí, že je v ohrožení, tak udělá takzvaně mrtvýho brouka. A v podstatě i tím stlumením dechu a určitou svalovou paralýzou, stuhnutím, my jdeme cestou k tomu mrtvému broukovi, že nejsme tak živí. A je to, dá se říct, takový ten archetypální nebo archaický, starodávný způsob, jak si zachránit život. Jdeme o život a to můžeme vyhodnotit samozřejmě, když nám nejde o život, ale to, že jsme ve stresu, je určitým způsobem ten podnět jdeme o život, takže stuhnu, abych to přežil jako ten mrtvej brouk. Ale pochopitelně tahle reakce nám z dlouhodobé perspektivy moc neslouží a právě tím, že prohloubíme dech, tak podporujeme živost v našem těle, podporujeme sílu prožitku. A to dává do pohybu citlivost našeho těla a dává to do pohybu i naše emoce. K tomu se ještě za chvilku dostanu. Další z těch klíčů je pohyb. A to zdůrazňujeme zejména v kontextu našich masáží, kortač, protože lidé si s masáží spojují to, že si lehnu na masážní lehátko a nehybně relaxuji. A ono je velmi často užitečné, když my to přijímání doteku pojmeme jako způsob, při kterém uvádíme svoje tělo do pohybu. Protože když pohybujeme svým tělem, tak opět mnohem víc cítíme. Já někdy používám slovo tanec, jako kdybychom tančili spolu s tím, jak přijímáme dotek a děláme svým tělem doteky, které jsou nám příjemné. A tohle doporučuji, ať už se jedná o masáž, nebo se jedná o milování, kdy přijímáme dotek od partnera. My velmi prohloubíme prožitek, když přijímáme nikoli v pasivně, v určité, řekněme, paralýze svalové nebo nehybnosti a se stlumeným dechem, anebo naopak, kdy dýcháme a pohybujeme se a dáváme svoje tělo do pohybu, natáčíme ho způsobem, který zve další a další doteky a pohybujeme se zkrátka tak, aby nám v tom těle bylo dobře, aby nám bylo hezky. To jsou dva velmi, velmi mocné klíče a ono to zní velmi jednoduše, ale současně vím, že když je chceme do svého života zapojit, tak často bojujeme s mnohdy desítky let trvajícími návyky určité stuhlosti v našem těle. Takže je to něco, co doporučuji si znovu a znovu připomínat, dokud se to pro vás nestane druhou samozřejmostí. Pokud jsme zkrátka zvyklí, například při milování, být v určité pozici, která je tím či oním způsobem definovaná a stuhlá, a pokud máme určitý dechový vzorec, na který jsme zvyklí 10, 20, 30 let, tak není úplně jednoduché vyjet ze starých kolejí, ale stojí to za to. A proto vám chci jenom připomenout, že když s tímhle budete chtít experimentovat, tak si to budete muset připomínat znovu a znovu. Aha, dech, a hluboký nádech, a hluboký výdech, aha, pohyb, tak já se začnu vlnit, začnu se pohybovat, začnu aktivovat svoje tělo, protože tím se dává do pohybu naše životní síla.
a ideálně zapojíte také svůj zvuk. A tam záleží na kontextu, je mi jasné, že pokud jste v činžáku, v paneláku, máte hromadu sousedů nebo víte, že vedle, ve vedlejším pokoji spí vaše dítě, tak se necítíte pravděpodobně úplně svobodní, abyste se nahlas projevovali. Takže tak, jak bych vám ráda doporučila, abyste nedávali žádné omezení svému hlasu, tak ale chápu, že je kontext, kdy vy ten hlas chcete nějakým způsobem stlumit. Tak ho použijte alespoň v tišší podobě a zkrátka v souvislosti s tím prostorem, kde se nacházíte, zapojujte svůj hlas, protože hlas je velmi důležitý pro rozpohybování naší energie také. Hlas nás podporuje v určité vibraci a tím, že ho používáme, tím, že vydáváme zvuky, tak my rozvibrováváme svoje tělo velmi mocným způsobem. A proto vám moc chci doporučit, abyste i například v kontextu milování nebyli tiše jako ryba, ale abyste, ať žena nebo muž, svůj hlas zapojovali, abyste ho uvolnili, abyste sami sebe slyšeli. A tyhle klíče se postarají o mnohem víc, než je intenzivní sexuální zážitek, protože začnou uvolňovat vaši životní energii a začnou tím pádem zlepšovat kvalitu vašeho života. Způsobí, že budete mít víc energie i ve vašem každodenním životě, že se budete cítit svobodnější, že ve vás nebudou dlouho vězet zaseknuté emoce. A zkrátka na mnoha úrovních vašeho života se zlepší kvalita vašeho prožívání. Já jsem mluvila i o tom, že někdy nám v síle prožitku brání stará zranění. A jsou to právě tyto klíče, které vám pomohou k tomu, abyste je uvolnili. Je to jako když jdete vyčistit zanesený odpad. Tak takhle nějak si můžete představit ty zastavené emoce, které nás blokují, které v podstatě zacpou ten tok naší životní síly. A my se naučíme s tím žít, my se naučíme žít s tím ucpaným odpadem a už tomu nevěnujeme větší pozornost, ale pochopitelně nám to stále znovu a znovu ubírá sílu. Ubírá nám to radost ze života. A v neposlední řadě to snižuje i intenzitu našeho prožívání při milování v oblasti intimity, při přijímání doteku v jakémkoliv kontextu. Takže my chceme ten odpad těch starých neuklizených emocí vyčistit a v praxi to často vypadá tak, že spolu s tím, jak zapojíme pohyb a dech a třeba ještě zvuk, tak nás někdy překvapí i emoce, které si vůbec nezařazujeme do toho šuplíčku intimita, sexualita. A i tím se hodně limitujeme, protože máme naplánováno, že sex rovná se rozkoš a radost a cokoliv, co nepatří do těchto kategorií, tak dáme stranou. Nicméně se vám může velmi snadno stát, že například přijde pláč, nebo že se probudí i nějaká stará frustrace. A moje doporučení je, abyste se tím nenechali zneklidňovat a současně, abyste tomu nevěnovali přehnanou pozornost. Je to něco, co můžete sledovat jako proudění energie skrz vaše tělo, protože ta emoce je energie v pohybu, tak ji chcete prožít. A tím, že se začneme pohybovat a dýchat, tak my rozpohybováváme ty emoce a vypadá to tak, jakože se přechodně zvedne ten kal z toho ucpaného odpadu a my najednou můžeme mít třeba i pocit zahlcení, je tam moc smutku, je tam moc frustrace, je tam moc všeho, ale je to ten proces čištění, který je pouze přechodný a nejlíp tím proplujete tehdy, když s těmi pocity nebojujete, ale ani je neanalyzujete. To znamená, že je nepotlačujete, nepřemýšlíte nad nima, nepřesouváte je z těla do hlavy, ale dovolíte si je prožít v těle jako proud energie, který skrz vás prochází. A může to být ve formě slz, může to být ve formě takového
Když je to třeba frustrace, vztek, tak je to taková ostřejší energie, taková živost, rozhodně neusnete, není tam únava, ale naopak vám to dodává ohromnou sílu. A tak vy, aniž byste to hodnotili, aniž byste cokoliv s tím dělali, aniž byste o tom mluvili, analyzovali nebo dokonce někoho či něco obviňovali za svoje vlastní pocity, tak si dovolujete jenom cítit, prožít, projít tím tělem. A když tohle probíhá, tak ucítíte, že to je obrovská úleva. Je to jako když sundáte ohromný balvan sami ze sebe a přinese vám to velké uvolnění, protože jste vyčistili ten ucpaný odpad, takže tam lépe může proudit ta voda, vaše energie, vaše životní síla. A to byla ta druhá oblast. Někdy naše zranění jsou hlubší a nemusíme si s nimi vědět rady sami a nebo sami s partnerem. Můžou to být věci, které zkrátka nezvládáme a jsou pro nás natolik intenzivní, že máme tendenci se znovu a znovu zavírat podvědomě. A nebo máme tendenci znovu a znovu obviňovat partnera, že on může za to, že já se cítím tak či onak. A pak bych doporučila, abyste prošli nějaký způsob léčivé, vědomé práce s tělem, kdy můžeme pracovat sami, můžeme pracovat s partnerem, ale u hlubších témat bych doporučila, abyste spolupracovali s nějakou neutrální osobou. To může být masážní terapeut, masážní terapeutka, někdo, kdo je vzdělaný v té vědomé intimní práci s tělem a kdo vás tím provede. Jako léčivou metodu hodně často zmiňuji i uvolnění pánevního dna, což může probíhat i formou vaginálního nebo análního mapování. A k tomuto tématu mám samostatné dlouhé video, které najdete na stránkách vaginalnimapovani.cz. Pro ty z vás, kdo o tomhle tématu slyšíte poprvé, tak to napřed může znít pravděpodobně velmi zvláštně, ale doporučuji, abyste si poslechli to delší video pro kontext. A když se uvolní naše pánevní dno, tak se velmi silným způsobem uvolní i taková ta hlubší zranění a hlubší emoce, které byly v tom systému našeho těla a naší duše. Takže u hlubších věcí doporučuji, abyste se s tím nepotýkali úplně sami, i když je to možné, ale může to být velmi náročné. A je lepší nechat se doprovést někým, kdo tam bude pro vás, kdo nebude mít strach z vašich silných emocí a kdo vás povede znovu a znovu k tomu, abyste dokázali naplno vnímat svoje tělo a zůstávat v přítomném okamžiku. A pak jsem mluvila o třetí oblasti, a sice, že někdy cítíme méně v našem těle nebo necítíme to, co bychom si přáli, z nedostatku znalostí. Což je asi nejlepší varianta, protože stačí se dovzdělat a naučit se víc o tom, jak funguje moje tělo v kontextu partnerství, jak funguje tělo partnera či partnerky a rozeznít své tělo jako hudební nástroj. A to je velmi dobrá metafora, protože každý hudební nástroj, když je dobře naladěný, tak dokáže vydávat nádherné zvuky, ale chce to praxi. A když to vezmu zpátky do světa sexuality, tak pokud nemáme znalosti a zkušenosti, tak zvládneme pravděpodobně takový ten nejnižší stupeň sex jako reprodukce. Jo, někde máme ty živočišné kódy v sobě, takže to jako ještě dokážeme. A takže chceme, aby naše těla vydávala krásnou hudbu, aby to byly nádherné zážitky, plné potěšení, plné radosti, plné lásky, aby to byly zkušenosti, které jsou vyživující a přinášejí nám hluboké uspokojení a radost, která pak jde i do našeho každodenního života a do našeho partnerství, tak pro většinu z nás je užitečné, abychom v této oblasti se dál vzdělávali a můželi to tak říct, i trénovali. Tak jako klavírista trénuje hru na klavír, trénuje svoje prsty,
dělá dokonce i rozcvičku, aby ty prsty byly dobře pohyblivé. Pak samozřejmě trénuje noty a trénuje hru jednou a oběma rukama. A to, co dělá mistra, je pochopitelně zkušenost a trénink. A i naše tělo je takový hudební nástroj, na který my se můžeme naučit hrát. A pak ta krásná hudba, která přichází, jsou naše prožitky, které, jak už jsem říkala, mohou být velmi vyživující, velmi krásné, mohou v nás rozvíjet lásku, energii, radost a blaženost. A k tomu doporučuji doplnit si vzdělání. Naštěstí dneska žijeme v době, kdy tohle už je možné. Najdete poměrně dost literatury, která je užitečná, co se týká vzdělání o sexualitě. Já za užitečné považuji například knížky Diany Richardson o vědomém milování, knihy Davida Dady, které nejsou tak přímo o sexualitě, ale o prožívání a mužsko-ženské polaritě, a to je taky velmi důležitý kontext pro naši intimitu. Další zdroj, který byste mohli využít, je i to, s čím pracuju osobně. Jsou to výcviky vědomé práce s tělem, výcviky celostní smyslné masáže Kortač, který pořádáme zpravidla dvakrát do roka. Jeden proběhl na začátku léta, další plánujeme na podzim. A to je velmi hluboká, intenzivní škola, kdy se nejenom naučíte dotýkat, kdy se nejenom naučíte rozumět svému tělu a případně tělu partnera či partnerky, ale získáte mnoho vyživujících, hlubokých zkušeností pro váš vlastní život. Ti absolventi toho výcviku většinou mluví o tom, jak se jim změnil život k lepšímu. Není to pouze oblast sexuality, ale je to něco, co se dotkne všech oblastí vašeho života, vašeho sebevědomí, vnímání sebe sama, prožívání sebe sama, chuti do života, hladiny energie, kterou máte ve svém těle, schopnost pracovat se záměrem a posilovat ve vašem životě to, co vám dává smysl. To všechno je součástí toho výcviku. A ten výcvik má 10 dní, je to hodně hluboká cesta. Pokud byste chtěli zažít něco podobného, ale v kratším časovém formátu, tak vám doporučuji navštívit naše masážní studio Arkája, Arkája Centrum těla, kde pracují ti, co za sebou mají výcvik v celostní smyslné masáži Kortač, i pokročilý výcvik, zpravidla i hodně asistencí na našich kurzech, a jsou výbornými průvodci, co se týká vědomé práce s tělem, ať už je to v kontextu masáže, nebo mapování, nebo individuální výuky doteku, nebo i individuální výuky, jak pracovat se svým vlastním tělem, jak se dělá to takzvané aktivní přijímání, které jsem vám popisovala skrze pohyb, dech a zvuk, kde si tohle všechno můžete zažít v praxi. A tím naším záměrem je, aby prožitek, který lidé, kteří k nám přicházejí, mají, nebyl jenom zážitkem v tu danou chvíli na daném místě, ale aby on či ona získali něco hodnotného pro svůj každodenní život. Něco, co můžou využívat, když jsou doma, ať už žijí sami, nebo s partnerem či partnerkou. A já moc doufám, že tohle video pro vás bylo užitečné. To, o čem mluvím, jsou velmi důležité klíče, které sice vztahuju na oblast intimity. A začínala jsem otázkou, jak prohloubit prožitek při milování, jak mít intenzivnější zážitky při sexu. Nicméně, když začnete využívat ty klíče, o kterých mluvím, a když třeba i projdete nějakou cestu uzdravení určitých témat v sobě, určitých zraňujících zkušeností z vlastního života, když se naučíte využívat svoje tělo na maximum, rozeznít ho jako ten krásný hudební nástroj, tak ono to pochopitelně neobohatí pouze oblast intimity, ale je to skutečný dar na každé úrovni vašeho života. Já vám moc děkuji za sledování. Pokud tohle video považujete za užitečné, určitě jej sdílejte mezi svoje přátele. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz nebo na webu našeho masážního prostoru arkaja.cz.
arkaua.cz a najdete mnoho inspirace i na mém YouTube kanálu, kde mám mnoho videí týkajících se partnerství, intimity a řekněme osobního rozvoje. A já se moc budu těšit zase na viděnou. Mějte se krásně.